tři, čtyři, pět, zkouška, jedna, dvě. Rád bych vás všechny přivítal na už tradiční letos 8. rally besedě, kterou pořádá občanské sdružení Rally klub Paseky ve spolupráci s tradičním partnerem občanským sdružením AK Rally Sport Brno. Takže víte, vy, co sem chodíte pravidelně, znáte, možná tam už nervózně nakukuje Jarda Kajča, který má tuhle besedu de facto na svědomí tradičně. Tak děkujeme za uvítání Honzovi Vaškovičovi. Jinak tady ten člověk, který tady stojí v červeném tričku vedle mě, tak to je člověk, díky kterému český rallyový internet slaví letos 20 let, protože v roce 1995 byl spuštěn první rallyový server Autosport.cz a od té doby už můžete 20 let si na internetu číst o rally. Tak já vám děkuji, to jsem nečekal. Jdeme definitivně na to a poprosím všechny hosty, aby se připravili na tu startovní lineu, protože jedničku pomyslnou má Mirek Jakeš. Mirek Jakeš, nejmladší účastník dnešní besedy, 25 let, ale na svém rallyovém kontě už to má požehnaně. Navíc je to úřadující vicemistr Mezinárodního mistrovství České republiky v rally. Aby to řádně doplnilo Miroslava Jakeše, a to znamená jeho spolujezdec Jaroslav Novák. Je vidět, že Jarda to bere s rozvahou. Jaroslav Novák to bere s rozvahou, protože je to jeden z nejzkušenějších českých spolujezdců. A přátelé, když jsem si tiskl jeho výsledky před besedou, tak mi došla barva v tiskárně, protože má na svém kontě již asi víc než 315 závodů, 315 je v databázi, ale ono v reálu jich bude pravděpodobně ještě o nějaký víc, ten závod více. Jarda Tomaštík, to je valašský patriot, ten má na svém kontě zhruba 160 odjetých soutěží, začínal v roce 97 ve Vyškově s Hankou Koloničnou. Tak, budeme tady mít dnes zastoupené i něžné pohlaví, jak je ovšem rychlé pohlaví, jak je zvykem tady u nás na besedě, protože v zákulisí už za vámi míří Martina Danělová. Martina Danělová patří mezi ty služebně nejmladší, ale rozhodně je to ostřílená soutěžečka. Přes 70 odjetých rally, dokonce si to vyzkoušela i na místě spolujezdce, ale tam to moc neštimovalo, jako pilotka je mnohem rychlejší, navíc je to mistrně třídy 8 ve sprintech z loňského roku. Jiří Štros, spolujezdec, který má na svém kontě 88 závodů, nedávno říkal, že uvažuje o tom, jestli ještě bude usilovat o stovku, takže doufáme, že beseda ho podpoří v tomto přemýšlení, a jinak jezdí taky jako mechanik či doprovod u dalšího účastníka, ke kterému se ještě dostaneme dnešní besedy. Muž, který zastupuje disciplínu, kterou tu máme obsazenou asi vůbec poprvé na besedě. A není to nikdo jiný než Tomáš Tomeček. Pravidelný účastník Rally Dakar. Několikanásobný vítěz Africa Eco Race, čili toho pravověrného Dakaru. Tady získal hned třikrát to první místo na tom klasickém Dakaru. Letos to bylo to třetí místo, když před ním byly jenom dva tovární Kamazy, ale opět fantastický výsledek pro Tomáše Tomečka, který se závodním straky věnuje už dvě desítky let téměř. Prvním z těch jezdců, kteří už pamatují i ty minulá desetiletí jakožto aktivní závodníci, tak je to Josef Minařík. Ale pořád z těch starších ročníků je Pepa Minařík tím mladším, protože je narozen v roce 1960, nicméně Pepa Minařík, bývalý úspěšný závodník, známý zejména s Karlem Coufalíkem a jejich kytovou Felicí, nicméně v poslední době byl samozřejmě v povědomí, hlavně tady v regionu, znám jako hlavní organizátor nejlepšího sprintu v republice, Rally Sprintu Kopná, který uvidíme snad ještě do budoucna
kalendáři našich soutěží. Uvidíme. I na to se určitě Pepi dneska zeptáme. Tu osmičku má na svém dresu Jindra Štolfa. Jindra Štolfa, snad nejlepší dvoukolkář, kterého Česká republika v posledních, já nevím, 30 letech určitě měla čest mít. Vládce Formule 2 z předlomu tisíciletí, který se stal mistrem ve voze s jednou poháněnou nápravou v roce 2000, 2001 a 2002. Tak a přátelé, teď na nás čeká někdo, jehož syna už jsme tady mohli vidět mnohokrát, ovšem otce ještě nikdy, a je to Pavel Valoušek senior. Zakladatel dynastie Valoušků, zakladatel agrotýmu EZD Slušovice ze 70. let, velká postava českého rally sportu, která ovlivnila zejména tady ve zlínském regionu ten rally sport hrozně moc. Člověk, který i za dob socialismu tady předváděl vozy Porsche nebo například Alfa Romeo, kromě Žigulíku. Tak a vedle Pavla Valouška patří mezi legendy české a moravské rally také Josef Častulík. Samozřejmě dvojice sedlách Častulík, to byl obrovský pojem ve své éře. Legendární spolujezdec, legendární posádka, která spolu absolvovala 7 sezon se Škodou 130, Škodou Favorit a také Lancia Delta Integrale. Ale kromě toho samozřejmě Pepa Častulík navigoval také dalšího našeho hosta. Tím je Petr Vraj senior. Petr Vraj senior, který závodil v 80. a v 90. letech se Škodovkami, kariéru končil v roce 92-93 s Nissanem Sunny GT-R. Nicméně občas se veze i v současné době, například tady na Mikuláši, a samozřejmě známého syna, také z úspěšného působení v poháru České republiky. Nicméně, my jsme mohli přistoupit tedy k té besedě a já přemýšlím, jestli začneme dotazy my, nebo už se chcete ptát rovnou vy, naši hostů. Takže Aleši, vidím na druhé straně, už je první dotaz. Tak váš mikrofon. Ale všichni nás tady zajímá samozřejmě věc kolem rally sprintu Kopna a Mikulášské rally, protože jsme tam všichni, myslím, prožili, jak jsme tady spoustu krásných chvíl a to, co se událo na podzim, tak nás všichni zarazilo, že tedy Kopna se nepojede. Prosil bych pana Medříka k tomu nějaké vyjádření, proč, jaké teda k tomu byly důvody, případně jestli teda je vůbec šance, aby jsme se někde na Kopnou podívali. Děkuju. Já vás tady všechny vítám taky a Jarda Tomaštík je nejmenší a největší mistr České republiky historicky rally sprintu, protože rally sprinty v České republice loňským rokem skončily definitivně a v podstatě díky tomu, že to takhle vymysleli pánové v Praze, tak my jsme se rozhodli Kopnou nepořádat. A co se týká dalšího působení, se teprve uvidí. Nějaké jednání už jsme měli teďka v Praze, nicméně pokud se ty ledy pohnou tam, kde mají, tak Kopna by mohla příští rok jet, ale to je ve hvězdách. Já možná bych měl dotaz tedy na Tomáše Tomečka, než bude mít někdo dotaz. Tomáši, ono přece jenom v České republice my jsme zvyklí na ty klasické soutěžáky, protože ta rally tady má nějakou hodně hlubokou historii. Nicméně, jak byste vlastně dostal ten nápad jezdit dálkové rally? Dobrý večer všem. Jsem rád, že jsem přijal pozvání. Děkuju organizátorům, že jako vydrželi tu strašně plnou komunikaci se mnou. Nicméně, mě bylo 15 let, když bylo poprvé žil Dias, tak se mi to moc líbilo. A když jel poprvé Tatra, tak mi bylo 16 let a já věřím, že a vám to přeju všem, že všichni víme, že když člověk něco chce dělat, tak všechno se dá udělat. A my to říkáme našim dětem, jo, doma, že opravdu všechno lze udělat, takže když opravdu chcete něco, tak jděte do toho a třeba to zvládnete. No, mně se to docela povedlo, tak to jezdím a v podstatě je to moje práce, což jsem moc rád. A já tady jako většinu těch chlapů nebo i dámu vlastně neznám, já jsem takový mimoň, já jsem zavřený na dělně po Přinici a tam ladím tu Tatru naši. A tak mně se líbí, že se třeba někdy s tou naší plechovkou objevím na nějakých takových závodech, třeba rally sprint jako otevírací vůz nebo zavírací vůz, kde zase trošku natrénuji, jo? Jinak vlastně
Je to ta dálková rally, je nás opravdu málo, ale je to krásná věc. Já tady mám třeba, jsem si za roadbook, tady mám RZ, která je 525 km dlouhá a je to tady, tady roadbook je tady tak tlustý. No. Můžu nechat kolovat, byste chtěli, ale prosím vás pěkně, vraťte mi to, jo. To je z letošní Afriky, tak kdo by chtěl, tak si to může půjčit a nechat kolovat. Jo. Já bych to půjčil tady Jardovi Novákovi, že by si to s Mirkem Jakešem zkusili třeba zajet, pánové, co? 525 km dlouhá vložka. To si asi normální člověk nedokáže představit. Kdy ten sen vlastně vznikl, nebo kdy jste načichl touhle myšlenkou? No, v momentě, kdy jsem byl na svoďáku jako student vysoké školy v Brně a těma klíčema jsem tam dělal celý link, jo, a když se vlastně pak všechno změnilo, jo, že vlastně člověk najednou byl jakoby svobodnější, jo, a šlo dělat úplně všechno, jo. Tak místo, abych dělal firmu, abych dělal biznis, abych dělal fondy a nějaké takové věci, lehký tepný oleje nebo co všechno možný, se dalo jako vydělat peníze a autodopravu a to a to a to, tak Tomeček si koupil jako 805 a začal ji na dílně nebo u babičky spravovat a chystat na tehdejší vůbec neznámý traktory, ale teďka už je to známý, teďka už to je všude, ale já jsem tehdy vlastně toho tady vůbec nebylo a když jsme v roce 91 byli na prvních závodech v Poubenicích, ještě s mým bratrancem a viděli jsme, jak tam jezdí Liaska, jak tam jezdí Tatra, jak pomaličku, ten extrémní terén, tak se mi to moc líbilo a tak jsem hned sehnal napřed V3S, napřed teda hnedka Čenu, jo, ale chtěl jsem předtím V3S, ale V3S nezatáčela, nejela, to byla strašný auto V3S a tak jsem 805 začal řešit, jo, Kačenu a měl jsem jich několik a tu Kačenu závodní pořád mám na dílně a tehdy to začalo, můj první závod byl v roce 92, když jsem vlastně jel na zkoušku do Brna a z motoru, udělal jsem zkoušku z motoru, sedl jsem dokačený, z Brna jsem jel vlastně týden do Belgie, jo, a autem, který nejelo rychleji než 60 km, jel jsem tam týden, tam jsem závodil, jo, a vrátil jsem se, po týdnu jsem se zase vrátil, měl jsem všude dluhy, byla to katastrofa čistá, a to byl ten prazačátek, jo, to prostě to úplně na začátku, no a pak se to celý tak jako nějak směřovalo, nastoupil jsem do fabriky, do Tatry, do soutěžního oddělení a pak jsem dělal navigátora Loprajzovi starému a to byl můj první Dakar v roce 95, takže sen se splně, takže to každému to doporučuju, prosím vás, dělejte, co vás baví a jděte za svým. A aleluja. Já bych měl dotaz na pana Štolfu. Nedávno jsem se díval na nějaké záběry a na té historii, kdy jste působil v motorsportu. Rok 94, švédská rally, je tam krásný pohled, kdy vy jste pojížděli tovární Mitsubishi, v podstatě ze 4 továrních Mitsubishi tam jelo, tak vy jste zůstali mezi něma a nechápavě se dívali na toho favorita. Jak vás brali, nebo jak se na vás dívali, když jste takhle někde přijeli s 13 vydýchanou na tu oproti tady těm Cosworthům a podobně? Dobrý večer, taky bych vás chtěl pozdravit. A k tomu Švédsku, no, těžko třeba všechny ty dojmy, které tenkrát byly, protože já jsem tam byl na ty rally nováčkem, jak na mistrovství světa, tak i na sněhu. A opravdu těch zážitků bylo strašně moc, protože jsem poprvé jel na hřebíkách a učil jsem se vlastně využít ten potenciál těch pneumatik a favorit nebyl vydejchaný tehda, ale byl opravdu v kondici. No a že se nám podařil slušný výsledek, tak to je pravda a říkám, do dneška na to vzpomínám, protože nikdy už jsem na takovým do povrchu nejel a můžu říct, že to byl nádherný zážitek. Jak se to vlastně stalo, že tady vzniknul tady ten tým, který pak v příštích řádově 15 letech konkuroval i továrnímu týmu Škoda a tvořil tady jako jeden z těch hlavních dvou, třech týmů historii českého rally sportu. Tak ještě jednou dobrý večer a omlouvám se za zpoždění. Co se týče agrotýmu a jeho zakládání, tak o tom, když si přečtete každou knihu, kterou kdokoliv vydá, tak každý zakládal agrotým. Třeba Vašek Pech starší potkal pana Čubu u pumpy a založili agrotým a tak dál a tak dál. Takže těch zkazků o tom agrotýmu, o Škodě MTX, se traduje tolik a těch povídek je tolik, že těžko můžete reprezentovat jednu jedinou historku, která by takto byla. Skutečnost, která byla, byla to, že JZD Slušovice chtělo postavit
závodní tým. Jako jejich první jezdec byl Karel Kašpárek s inženýrem Strachotou a inženýr Strachota byl jako pilot. To byl zaměstnanec kmenový JZD Slušovice a ten v podstatě odstartoval takový nápad a takovou věc, která se zalíbila panu Čubovi a od toho to všechno vzniklo. Já, protože jsem byl místní a domácí a ve Slušovicích jsem býval každý rok na brigádě, chodíval jsem na pole, na kombajn a býval jsem tam a znal jsem pana Čubu a Čmolíka. Prostě už tehdy jsem byl ve veterán klubu a už jsem tehdy s Josefem Sivíkem začínal a byli jsme tady průkopníci na tomto gotwaldovském okresu a v tomto regionu jsme byli první dva soutěžní jezdci. Ještě přede mnou bych musel říct, že to byl Jan Káňa, který začal úplně první s Josefem Sivíkem. No a tím se to prostě všechno událo, že se to začalo pomalu nastartovávat, až prostě Josef Sivík jel s podporou Vita Poliminu a JZD Slušovice ze Škodou 120 a tak dál a tak dál. A došlo to do toho, že v podstatě předseda řekl jeden den, založíme profesionální agrotým a prvním členem toho profesionálně založeného agrotýmu ze Škodou 1150 jsem byl já. Tak k tomu nějak došlo. Já bych se rád zeptal Jaromíra Tomaštíka. Já jsem měl to ohromné štěstí, že na několika závodech jsme měli servis vedle vás. Vy jste si mě samozřejmě nevšimli, já vás ano. Ale... Jardo, to byla pěkná stěrka, co? Velmi pozitivně to bylo myšleno. Ale protože pár závodů jsme odjeli, tak jsem se chtěl zeptat, jestli tak zkušený jezdec a matador, jako je Jaromír Tomaštík, ještě v některých situacích zažívá strach při závodech. Poslední strach jsem zažil, když jsem mluvil Jarda, protože on je strašně přísný, on mě bije v autě. Proto jsem ho nechal Mírovi. A proč mi asi být zaslouží? On je z Rožnova děcka a tam prostě vsetím. To nebudeme rozebírat. Určitě mám strach v autě dodnes, nebo respekt, asi strach, asi není úplně to správné slovo, ale vzhledem k tomu, co se mi stalo na Kopné 13, že tam mám vlastně svoji zatáčku, Pavlínka mi chtěla přejmenovat letos, tak o to větší ten strach mám a právě proto jsem se rozhodl, že si ten letošní rok užiju vlastně tím, že se živím mimo jiné, nebo pomáhám si se svým závoděním tím, že pronajímám auta jiným. A to se v roce 11 a 12 a na začátku roku 13 v podstatě mi stalo osudným, protože se staráte o 10 000 věcí na tom závodě, nesoustředíte se sám na sebe. A konec konců na té Kopné byl paradox, my jsme s policií České republiky dělali nějakou soutěž pro střední školy, protože u nás byla velká nehodovost v okrese. A přesně než jsme odjeli na tu rychlostní, na tu rundu, tak já jsem tam měl 10 středoškoláků a vysvětloval jsem jim, jak je rally bezpečný sport, jak je super se vyřádit na rally. Pak jsem Jardovi v podstatě zlomil páteř, jo. Takže v podstatě to je přesně ono. Proto i já už kecám 3 roky, že končím, tak teď nebudu říkat pravdu, že jo. Ale proto jsem si ten letošní rok takhle naplánoval, že jsem těch nájmů ubral, spoustu úkolů jsem předal někam jinam. Jarda se na závody vrátit nechtěl, takže v podstatě existovalo jenom pár lidí, s Robkem jsem se domluvil, už jsem s ním jel a ten rok jsme si opravdu užili a už od příjezdu na závody jsme se starali sami o sebe. To v podstatě je o pohodě, o tom, že mi ten sport potom tím pádem tenhle ten rok, těch 17 let se mi vrátilo v tomhle roce a já v podstatě si ani nedovedu představit, jakoby, proč bych jakoby závodil dál, mě to prostě dalo úplně nejvíc. Existuje jeden můj klukovský sen, já jsem se zařekl, když jsem natíral kostel, evangelický kostel na Vsetíně, když byla Barum Rally a 3/4 roku jsem nenáviděl taťku. Dal jsem si jeden klukovský sen a ten se mi letos, já doufám, že splní, protože na Barumce a bude-li pořadatel přemýšlet o tom, jak atraktivní VRCčka jsou, tak letos jet VRCčka můžou. A samozřejmě to je můj klukovský sen, svést se s VRCčkem na Barumce, ten si určitě nechám ujít. Ale v podstatě to bude taková trošičku labutí píseň pro mě, já už se opravdu chci věnovat týmu. Ale začal jsem u strachu, skončil jsem někde úplně jinde. Já si myslím, že snad strach mají všichni, já to neumím jakoby posoudit. Možná asi respekt. Respekt velký mají všichni. A kdo ho nemá, tak jde chvilku. Aspoň já si to myslím.
otázka bude od Aleše na Jardu Nováka, aby jsme měli jasno v tom všichni. Takže vy už jste zažil velkou řádku jezdců vedle sebe v rally. Kam stavíte ten loňský úspěch, který se vám společně podařil? A potom ještě bych třeba, by myslím, že bylo zajímavé srovnat, jak už tak u spolujezdců bývá, jednotlivé jezdce. Dobrý večer. Začínat tady třeba s Mírou, tak to je ty dva roky, tak to je něco jiného, než jsem prožíval teďka, protože se mne člověkem to baví ten sport, to je jasný. No a s tím Citroenem, no, je to hezký auto, pěkně to jede rychle, že jo. No a ten výsledek je takový, jaký dopadl, no, tak chtěli jsme ještě něco víc, ale bohužel nepodařilo se. A s těma lidma, já už si na některé ani nespomínám, kterýma jsem měl to tak dlouho, že to tam nejde takhle nějak nahánět. Jo, pana Landu, no tak to je hezký, to je jako, to jsou fousky někdy, to jo. A můžeme se na ně letos těšit, uvidíte to, co bude provádět tady s těma lidma okolo. Pana Poulíka, no taky pěkný, to bylo hezký závodění. A dál už fakt nevím, který tam byl. Pan Tomášík ještě to je pěkný, to byl hezký, zdálí milo. No, ježiš, který, no, vy už ji neznáte takový. Tam. Můžu prosím, já si do toho vložím, já nevím, jestli to někdo víte nebo nevíte. Jarda je z nás jeden z nejstarších, ale on hledá hlavně spolehlivého jezdce. Prosím, já nevím, jestli to víte, on v životě nedojel Barum Rally. Zajímavé. V životě dojel, ale teď posledních 11 let ne. Já jsem myslel v mém životě, prosím. Ty jsi zvíř, to je hrozný. Takže třeba letos začnou Jarda Tomaštík a Jarda Novák společnou životní etapu. Pánové, co? To VRCčko a vy dva? Životní, jo. No jistě životní, ne? To byl životní zážitek. S VRCčkem na Barunce, jo, tady s ním. Jo, s VRCčkem, tam se něco jiného ještě. Ještě není po 10. hodině, prosím. Mně se na konci moc nechce jezdit, to je takový špatný. Uvidíme, jak to dopadne všechno. Protože to každý se musí pochválit sám a u vás je to prokazatelný, že vás chtějí už tolik let, takže v čem jste tak dobrý? No, asi protože tak málo mluvím, ne? Tak to, já to moc nenakecám, to je fakt. A když tak si musím pomáhat nějakými slovníčkama, ale to nevím, opravdu nevím. Že možná protože říkáte jenom to podstatné v té trati. No, tak tam někteří navymýšlejí, tak něco tomu očkrkám, ale jinak jako to všechno, co tam chtějí, tak to tam dám, jako to je, bez toho by to nešlo. Tak se zeptáme rovnou Mirka Jakeše, co tak vám Jarda Novák škrtá nejčastěji? Tak dobrý večer, mě Jarda, já doufám, že nic, já bych si to asi pamatoval, já si ten rozpis docela i pamatuju, tak já si myslím, že mě snad nic nepoškrkal, no. Tak nevím, já bych si myslím, že by z toho byl průser, kdyby něco škrknul, takže snad ne. Když jsem si to tady trošičku šipkoval mezi sebou, tak Petra Vraje, který tam sedí s tou jedenáctkou na konci. Petře, teď mám dotaz na vás, protože Jarda říkal, že on v toho v autě moc nenamluví. A vás navigoval, jak pan Častulík, který sedí vedle vás, tak právě zde přítomný před chvílí hovořící lehce jenom pouze Jarda Novák. Takže kdo z nich toho víc namluvil v autě a jaké je to spolupracovat s Jardou Novákem a s Pepou Častulíkem jako navigátory, nebo jaké to bylo? Dobrý večer, já vás zdravím, no tak je fakt, že Jarda toho moc nenamluví, jo. Pepa mě zase, pokud jsem měl pomalu s favoritem, tam může šát na plyn, a když jel předtím s Jirkou Sedlářem a já jsem tu zatáčku projel pomalu, tak mě přitom tu nohu přišla. Tak nemusel mluvit, jo, a potom mi říká, vidíš, že to jde. Dobrý večer taky všem. To myslíš, jako, jestli jsem to tom Petrovi tak dělal, ne, já jsem mu šlapal po brzdě. Já jsem to chtěl ještě doplnit o jednu věc, která, a teď ho prásknu, tady tohoto nejlepšího spolujezdce. Na to my se každý rok těšíme, jo, že se tady dozvíme něco opravdu extra. Teď ho prásknu, takže si ho budete moct všichni potom hezky vychutnat, protože já samozřejmě jsem ten starší ročník, takže si hodně pamatuju. A Jarda nastoupil ke mně jako učeň automechanik.
Já jsem tehda už měl nějaké kroky, měl jsem řidičský průkaz, na rozdíl od něho, on byl učeň, byl to můj učeň. A já jsem měl svěřené auto Škoda 1000 NB, oranžové barvy s asi 8 hlasnýma fanfárama. Jsem měl to auto svěřené do opravy, nenabíjelo to. Tak jsem s tím přijel do práce, spravil jsem to, položil jsem klíček na stůl. V nestřeženém okamžiku klíče byly pryč, Škoda 1000 MB oranžové barvy byla pryč. Asi za půl hodiny přijela policie s mojím učněm Jaroslavem Novákem. Samozřejmě Škoda 1000 MB. Já jenom doplním, Jarda právě teď zjistil, že se hovoří o něm, prosím vás, jo. Přijela policie s Jaroslavem Novákem, oznámili mě, že auto je na budce, no, že ze Žlutavského kopce trošičku Jarda trénoval, asi nechtěl být spolujezdcem a chtěl být jezdcem. No a udělal tam pár kotrmelců a nejpikantnější na tom bylo to, že to auto tehda vlastnil Jan Varmuže. Jak víme, tak Josef Častulík je tedy de facto výhradním spolujezdcem legendárního Jiřího Sedláře, který jej provázel celou jeho, bohužel tedy předčasně ukončenou, předčasně přerušenou kariérou. Jestli by mohl na Jirku zaspomínat, co byla taková jeho třeba vlastnost, kterou převyšoval ostatní jezdce. Takže pokusím se zaspomínat, vzpomínky pěkné zůstanou vždycky, že Jirka byl mimořádný talent, to víme všichni, ale on byl talent nejenom za volantem, ale on byl talent i technicky. A z toho to všechno vlastně vyplynulo. My jsme spolu jezdili vlastně první rok, když jsme auto dělali u nich doma v garáži, dá se říct. My si připravili auto, ale on do toho auta sedl a vždycky věděl, co tomu autu chybí a co by se mělo dělat jinak. To bylo takové největší plus v tom, že dokázal převýšit anebo být rovnocenný od začátku ostatním. Další rok už si nás všimli vlastně Kašava, odkud Jirka byl, patřila do okruhu pod ohranu JZD. Všimli si nás, chtěli tam založit vlastně po vzoru agrotýmu Slušovského, chtěli udělat družstvo Podhoran Lukov. Začali jsme tam jezdit vlastně dvě posádky rally a tři motokáristi tam jezdili v tom Podhoranu. Hned první rok nás nasadili vlastně do malého mistráku, za rok na to už jsme jezdili velký mistrák, dříve to bylo trošičku jinak, než je to teďka, tehda se začínalo vlastně oblastky. Kdo postoupil, tak jezdil malý mistrák a kdo postoupil z malého mistráku, tak jezdil velký mistrák a pak mohl jezdit mezinárodní závody. My jsme vlastně během roku byli v reprezentaci. Bylo to díky tomu té souhře u toho Jirky, že byl velice dobrý za volantem a že dokázal každé auto, do kterého sednul, dokázal ho dotáhnout vždycky do dobrých technických podmínek. Děkujeme za vzpomínku na legendárního Jiřího Sedláře, od toho nejpovolanějšího člověka, který vedle něj strávil řadu let. Tak jsem si všiml jedné věci a to bych se chtěl Tomáš Tomečka zeptat, ať mi to vysvětlí, možná i vám. Když sleduji v televizi Dakar, posádka má tři členy. Když jsem viděl záběry z Afrika i Koreje, tak je tam dvoučlenná posádka. Proč vlastně a na základě čeho se určuje, nebo pořadatel rozhoduje, nebo jak to tedy je, že jednou jede tříčlenná posádka, jednou dvoučlenná? No, je to úplně jednoduchý, je to otázka peněz. No. Tři lidi stojí víc a jsou těžcí, no, a my taky odlehčujeme, a když budeme dva lidi, tak to platíme jenom dvakrát, to startovní, a máme o 90 kg míň, a jsme rychlejší. Opravdu, já nekecám. To je tady velice zvláštní. Jsem neviděl, že by v rally teda třeba pořadatel Jardovi Tomaštíkovi dal větší startovné
než dejme tomu Mirkovi Jakešovi. Ono se to nezdá, ona ta Tatrovka, ona váží 9,5 tuny a 10 tun a tam to každý kilo opravdu je znát a my nemáme elektronický motor, my máme mechanický motor Tatra a jsme rádi, že tam máme přes 700 koní a já je nechci moc zatěžovat, jo? Já jim chci odlehčovat spíš. Já jim dám hodně na té RZ-tě, ale když je tam fakt, ono je to poznat, jo? Že tam jsou dva, je tam víc místa v kabině, není tam vydýchaný vzduch, no. A je to tak do pohody, je to lepší ve dvou. Já jsem nechtěl k tomu vydýchanému vzduchu nic dodávat, myslím, že to všichni pochopili. Dobře, no, je to velice zajímavé, protože nečekal jsem, že je to de facto o penězích a jenom o té čisté hmotnosti. Já bych se chtěl zeptat všech jezdců, co zvláštního zažili na Pinduli. Jarda Tomáštík, ten se orosil při této myšlence doslova. Tak, otázku jste slyšeli, takže Mirku, ty a Pindula. Já nevím, jestli je to z loňska, no loni jsme na Pindulu nedojeli, takže tam nic, ale asi největší zážitek, když jsem jel s Igorem Norkem ze Subaru, tak tam v cíli Pinduli mě zmlátil, protože jsem s ním dvakrát vyletěl ven a říkal, že takhle s ním jezdit nebudu, tak tam jsem dostal, no, tak to je takový jediný zážitek z Pindule větší, no, ale jinak jako no, RZ jako každá jiná. O čem bylo? O Pinduli? To nevím, 10 let se tam nedojel, takže nevím, bohužel. Já tři věci, brutální večírek na Orlím hnízdě, kdo to tam znáte, potom natáčení Tacha a v podstatě jízdu bez pásu s Olgou Lounovou v Renaultu Clio, to jsou tři věci, na které nikdy nezapomenu. Tak já aj Pindula, no první barumku jsem tam málem zakufrovala, kdy pár kilometrů po startu jsem tam letěla najednou pozadu. Tak jsem si říkala, ajajaj, tak je trošku asi náročnější a ta soutěž je ještě delší, takže bychom měli sklidit hormony a od té doby mám z ní trošku respekt. Tak já Pindula, zatím jsem ji nedojel do konce, takže ještě se to nepodařilo. Doufám, že to brzo přijde, že se to podaří. Já teda fakt nevím o co jde. Josef Minařík. No, tak já mám z Pindule zážitek takový, když jsme vlastně ještě jeli s Kájou, tak to byla ta doba, kdy ještě nebyly natlučené ty kulíky katovací, kdy se to tam nesmírně katovalo a vlastně, když jsme tam přijeli, tak nebylo kam jet. No, to je ten zážitek s tama tenkrát. Já jsem tu Pindulu zase jel jako mockrát a snad asi největší zážitek, mimo jiné, byl hned z první Pindulí někde v 90. letech na začátku, když jsme jeli s továrním favoritem a s Zdenkem jsme Pindulu špatně natrénovali. Prostě nám chyběl kus, nějakým nedopatřením stalo se a pak, když jsme na to přišli, tak už se to nedalo nějakým způsobem dohnat, no a tak jsme si zajeli kus na oči a ještě navíc jsme nějak podhadli smívání špatně, tak ještě nám chyběly světla vepředu, takže jsem se snažil prostě tam, kde bylo vidět, jet co nejvíc, abych potom v tom lese tolik nestrácel a nakonec jsme z toho udělali ještě docela slušný výsledek. Jo, ale je fakt, že Pindula jako je nádherná zkouška, ať se jede tam nebo tam, tak to jsou krásné zážitky na ní. Tak já samozřejmě těch Pindulí jsem zažil tolik, že to bychom tady seděli do rána ještě. Těch zážitků z těch samotných Pindul. Tam jsem byl, já jsem tu Pindulu uměl tak, že sám jsem byl schopen porazit kohokoliv s jakýmkoliv autem, včetně Hauklanda. Když jsem se k tomu odhodlal, tak jsem vždycky na té Pindule skončil. Tak já musím říct trošičku zase něco jiného. Já jsem na Pinduli neskončil nikdy. Já, co jsem jel, tak Pindula byla vždycky nejpěknější rychlostka. Ale zažil jsem něco podobného, jak byla Pindula, bylo rally Rýmařov a jelo se tam asi 15 km po lese, po takové cestě, jak je na Pindule. A jeli jsme druzí a před náma dojeli jsme jedničku, co jela před náma a před ním jel Heini s Trabantem a dovedl nás do cíle rychlostky 50 za sebou. Já jsem Pindul zažil asi 18 barumek a
Jednou se mi stalo, to už jsem byl s favoritem, myslím s Pepou, že jsme píchli, dělalo se to v noci a v půlce pinduly jsem píchl pravou přední gumu nebo levou, jo, ale než jsme dojeli do cíle vložky, protože jsme nemohli přezouvat, byla tma, tak jsem byl docela utáhaný a měl jsem krvavé mozoly. Jo. No, ale taky jsme to dojeli. S Miroslavem Plíhalem je to s VRCčkem, s Octaví, zejména ve sprintech, nebo samozřejmě ve sprintech, teď už by to mohlo být i ve velkém, tak uvidíme. Tak ta jedna otázka, jestli vás bude moci vidět ve velkém mistráku letos, když můžou startovat VRCčka. A druhá otázka, když srovnáte navigování třeba v Hondě, v Peugeotu, v R2, ve VRCčku, jak se to liší z hlediska spolujezdce? Tak v první řadě Octavii vidět nebudeme, protože jsou prodané, obě dvě, takže už není v republice žádná. Tak se uvidí, jestli se to podaří s nějakým jiným autem, třeba aspoň jedna, dvě soutěže, ale určitě se pozvede San Marino v Itálii, VRCčkem. A navigování těch aut je rozdílný. Honda je pomalejší, ale jde taky rychle, kdežto R2 je taková, je to takový trošku Ačko už, a VRCčko je VRCčko, což už prostě moc neprobí chyby, no, to už je potom, kdežto ty NK jsou ještě takový, že prostě člověka varujou, ale prostě VRCčko, to už moc prostor pro chybu není, což už tady Jaromír předved a to je kopné. Jaromír dělá, že to nepochopil. Vůbec, vůbec ne. Které auto vám zatím nejvíc do ruky nebo pod zadek, když budeme u spolujezdců, sedlo a které jste naopak nenáviděli? Na to se nikdo neptá. Každý se ptá na to, které bylo nejlepší, ale které bylo to nejhorší. No, tak já jako hodně rád vzpomínám i na tu dobu, kdy jsem jezdil vrchy a tam jsem jeden rok jezdil s Felicity Kit Car. To si myslím, že bylo špičkové auto, hlavně v rally, ale mě fungovalo i na vrchách a byť jsem byl tehdy mladý, tak na to vzpomínám hodně rád. Potom jsem vlastně dlouhou dobu jezdil s Mitsubishi a na konci těch let si myslím, že poslední rok, dva, už jsem s tím jezdil tak na hraně, že jsem s tím byl velice sehraný. Takže na to tak vzpomínám dobře, i když hodně závodníků s tím nerado jezdí, nebo je to těžké na řízení to auto, ale říkám, za tu dobu jsem si na to hodně zvykl. A teďka poslední rok jedeme s Citroenem, no a tam si myslím, že je hodně práce na tom autě, protože jsme ho dovezli první skoro v Evropě a chce to testovat, no, takže zatím je takové neklidné a je to čas, no, hlavně ty testy, které v Loňsku jsme moc nestihli, tak uvidíme, jestli se toho letos dočkáme a aby to konečně fungovalo tak, jak má. No, tak asi nejvíc nebo nejlepší byly ty micáky, že tam jsem strávil asi nejvíc toho. On teď, jak říkal Miral, tady to poslední, tak je to pěkný, ale bohužel chtěl by to ten kousíček, to, aby to premávalo co najvíc. No a nejhorší, přemýšlím, to asi, možná Žigul, ale to už je. Ne 120 LS. Tak výborně, konečně někdo k nám odpověděl opravdu tak, jak to cítí, popravdě, bez vytáček. Jardo, co ty nejlepší a nejhorší? Já nejhorší auto asi nemám. Je fakt, že jsem měl hned druhou sezonu Escorta. Odstartoval jsem 7x, 7x jsem ho rozbil. Potom jsem měl druhého Escorta, toho jsem taky rozbil, pak třetího, pak čtvrtého a pátého. To teprve byla třetí sezona s tím Escortem, teda s tím pátým už. Takže to je auto, které asi, já nevím kdo komu, ale to mi asi sedlo nejmíň. A samozřejmě úplně nejvíc je S12, ale já se paradoxně přiznám, že jsem si asi nevyužil auto na začátku, když jsem VRCčkem S12 startoval, to bylo Kordovic auto, protože to bylo auto, které bylo nejdál, bylo ještě mladší než ty dvě moje. A to auto bylo opravdu, opravdu nejdál, to auto se mi řídilo nejlíp, ale rozdíly jsou přece jenom malé, takže určitě samozřejmě VRCčko. Myslím si, že postupem času jsme si i sedli, že jsem trošku začal to auto chápat, takže určitě. Je to auto hlavně na nejjednodušší řízení, to jenom dáte ruky na volant, je tam taková páčka, pořádný mačkáte k sobě a to prostě někam jede. A tak jsem k tomu přistupoval celý rok. Tak náhoda tomu chtěla, že jsem dvakrát sedla do Hondy Civica a nikdy jsem se s ním teda neskamarádila moc. Nevyhovovala mi dlouhá skříň, takže to jsem byla ráda, že nikdy to nebylo na delší dobu než na jeden, dva závody.
A asi nejvíc si teď užívám tu R3, je to výzva, je to úplně jiný auto, s N-kem se to nedá srovnat, sekvence, paráda. Ještě musíme vychytat podvozek a pak i tomu budeme na 100% věřit, ale jinak ještě musím zmínit Alfu, protože ta byla od Martina Rady, jezdili jsme jednu sezónu s Kájou pod Agrotekem a bylo to parádní, že byla na Rajgrech postavená a to bylo neskutečné, co to auto všechno pobralo, takže to zase bylo nejlepší auto s podvozkem, co jsme kdy měli. Tak nejhorší auto není žádný teda, nebo nejmíň stíseného prostoru bylo Peugeot 106, což bylo teda nejmíň místa. Ale VRCčko je asi nejlepší a teď momentálně jsem měl možnost sednout do Tatry na testu, takže jako Tatra na Dakar, to je úplně srovnatelný s VRCčkem. Tak já jsem trošku monotematický, já jsem pozatěl jenom v Tatře a těch Tatr za stolik není. Začal jsem s Kačenou, jsem C5, pak jsem je cestředl panu Loprajzovi do Hasičáka v roce 95. Jsme vyhráli Dakar, bylo úžasný, já jsem ho navigoval, já jsem dělal navigátora. No a můj jako problém obrovský jsou tlumiče. Když jsem tady slyšel Raiger, tak já jsem se vozil v roce 2010-11 v Tatře, která nebyla teda moje, byla nachystaná pro Andreho Azeveda, mého kolegu z Brazílie, a já jsem měl možnost si sednout do toho jeho auta a s těma Raigerama zadivočit na Slovensku, zaskákat si a pak si zase sednout do toho svého auta na těch Atesech. Ateso, český tlumič, no, moc nedoporučuju. A to je úplně někde jinde. No, nicméně ono se možná povede letos opravdu ty Raigery tam pořídit a taky bych řekl, že Tatra nezná bratra, jo, a i na těch Atesech se dá vítězit. Jo. Nejsou to jenom o tlumičích a o Raigerech, ale prostě Tatra je Tatra. Nejlepší auto, které jsem měl, byla Škoda Felicia Kit Car a nejhorší to byla ta Suzuka Swift, která měla perfektní motor a hrozný podvozek. No tak já z té techniky, co jsem měl možnost řídit, tak nebudu žádnou hanět, protože s každým autem jsem si ve své době užíval ten rally sport a bylo to úžasné, ať to byla 120 LSA nebo i N-kovej favority, když ten, to byla trošku bída přece jenom, tam to bylo v plenkách, ale jinak úžasný, všechny Škodovky, potom francouzský auta, tak to byla už vůbec top třída, jednak to bylo výborný motorický a podvozkově, takže jsem si s těma dvoukolkama užil hrozně moc a jak jsem se učil jezdit s předním náhorem, tak teď se zase učím jezdit s tím motorem zadu, že jo, s těma starýma Škodovkama a zase si to užívám. Tak já jsem zažil spoustu aut a byl jsem takovým průkopníkem, protože pořád jsem chtěl jít dopředu a pořád jsem se chtěl, prostě měl jsem 5 titulů mistra republiky, jak jsem chtěl do Evropy, nešlo to, do světa, nešlo to. Prostě pořád jsem něco zkoušel, takže jsem těch aut vyzkoušel hodně. Špatné auto nebylo žádné, 130 byl v tehdejší době náš strop a špičkové auto, nejraději vzpomínám na Lanči ve skupině B, která byla opravdu jako pravým závodním speciálem a to auto se velmi těžce ovládalo, velmi těžce řídilo a hlavně využít toho auta a výkonu toho auta, myslím si, že se mi to nikdy pořádně nepodařilo, protože nebyl dostatečný čas na testy a na to, aby se tím člověk nějakým způsobem seznámil, vždycky to dovezli, bylo 20 km, 30 km testů a hned se jelo závodit, takže všechno jsem se učil během závodu, ale na to auto vzpomínám asi nejvíc. Já bych začal asi tak, všechny auta vlastně, které jsem já v životě zažil, už tady moji kolegové vzpomínali, asi takový největší skok, co jsem zažil, vlastně skončila Škoda 130 RS a další rok jsme sedli do sériové 120, jako to byl takový největší skok, i když neříkám, že se s tím autem taky jsme závodili, co se dalo, že? Jeli jsme. Jinak nejlepší auto na závody, co jsem já jezdil, byla Elera 130 Bčková a nejlepší auto, které jsem si teda závodně vezl, tak to bylo s Leonem Pavlíkovým v Bčkové Audině, to byl zážitek. Tak začínal jsem v roce 1974 se Škodou MB 1000
potom to bylo S120S, potom se Škodou 120L jsme vyjeli mistrý velké, teda velký mistrák. Potom jsme přesedli do 130 Ačka a jezdil jsem s tím až do roku 89 do té nešťastné nehody v Příbrami. Potom jsem po Jirkovi Sedlářovi vlastně zdědil auto a spolujezdce. Říkali lidi nám dvě vdovy tehdy, pamatuješ? Jo, a nejhorší auto bylo Nissan GTR, který jsme dělali doma, ale to nikdy nefungovalo. Pokud to bylo N-ko, tak to nebrzdilo, jak jsme udělali Ačko, tak vždycky zhořel motor, jo. Potom jsem měl soukromou Evo 7, s tím jsme blbli s klukem tady, asi 5 let to bylo dobré auto. Potom jsem koupil Evo 10, s tím jsem nikdy nezávodil, protože Mrkvan mě nepustil, že z toho mám udělat N-ko. No a teď jezdím s favoritem, že, který mi kluk učí, teda letos. Už s tím nechce jet, to ať vám řekne sám proč. Chceme letos startovat v rámci Opel Adam Cup, letos vlastně. Takže ho ještě uvidíme. Uvidíme, no. Dobře, tak aspoň děkujeme za odpověď. Ještě bych se zeptal, co je pro vás nejnáročnější při pořádání soutěže, ať už je to Kopná nebo Mikulášská Sprint Rally. Co se týká pořádání rally, tak samozřejmě začíná to tratí, takže v podstatě nejnáročnější je získat ty povolenky na ty rychlostní zkoušky, ale Kopná tady tyto problémy v podstatě nemá, protože s těma obcema zúčastněnýma, což jsou jako Vlčková, hlavně Kašava, Podkopná Lhota, Trnava, Všemina, spolupracujeme velmi dobře a oni nám jdou vstříc, nicméně letos, i kdybychom tu Kopnou chtěli jet, tak bychom to jet nemohli, nebo by nebyla rychlostní zkouška Kopná, protože když jsem žádal v Praze o jiný termín Kopné, to bylo samozřejmě někdy v září, to jsme ještě netušili, že to nepojedeme, tak jsme chtěli jiný termín než 31.5. z důvodu toho, že jsou vlastně v Trnavě oslavy a tam by nás nikdo nepustil a Kopná by vlastně přišla o svoji stěžejní rychlostní zkoušku, která pro nás, tam vlastně najedeme 25 km RZ a ještě v nádherném prostředí. Takže to je, vždycky je to nejhorší získat ty povolenky samozřejmě a potom, abyste zehnali těch 250 lidí, kteří s váma do toho půjdou a budou vám věřit, aby nedopadl ten traťový komisař v Uherském Brodě. A pana Tomečka, chtěl jsem se ptat, vy jste vlastně dělal navigátora v Dakaru. A já když se na to dívám v televizi, tak zkrátka nechápu, čeho vy se tam chytáte, nějakých orientačních bodů, nebo jak to děláte? Základní údajem orientačním je ujetá vzdálenost od startu. Jo? Na startu si navigátor vynoluje Tripmaster, jo? Já bych to fakt poslal, když myslíte, že to vrátíte. A pak tady mám napsaný za kilometr 98, je tady Y rovně, jo. A pak, když se dostávám a jedem vlastně po tom roadbooku, po tom tripu a důležitým orientačním bodem jsou kurzy, jo. Že máme třeba kurzy 200 na kilometr 250,67, to znamená, až máme na tým tripu 250,67, tak ten navigátor tam má mít kurz 200. Mě do toho tlačí, jo, říká mi doleva, doprava, jo, a pak jedem tady ten kurz a pak zase někam dojedem a tam ten papír nám říká, to, kam máme jít dál. Jako, no. Takže pro nás je zákon tady ten roadbook, který máte v ruce. Je to docela jednoduchý. A to GPS-ko vlastně na nás nemluví, jak jsme na to zvyklí všichni tady z Evropy. To my máme jako skrytý ty body a my to GPS používáme hlavně jako ten kompas, jo? Digitální přesný kompas. Jo? A když se blížíme k tomu, jedeme správně a blížíme se k nějakému waypointu, to je ten bod, který máme projet, tak to GPS 3 km před tím waypointem ukáže šipku, jo? Že jedeme správně. No a jakmile ten waypoint projedeme, tak ta šipka zmizí a zase máme před sebou kompas. Jo? A tak vlastně jedeme a tím si kontrolujeme, že jedeme správně. Jo? A ty GPS ani v tom roadbooku, nebo ty body nejsou napsané, že to máme projet, ale je to taková neviditelná trať. Já jsem v roce 95 až 99 zažil, že ty waypointy jsou viditelné, že jsou vidět, že jsme museli opravdu z waypointu do waypointu, z bodu do bodu. No a oni to potom organizátoři střihli, protože ti auta byli a všichni byli čím dál rychlejší a čím dál více havarovalo a všichni jsme víc závodili, takže oni to tak jako osekali, aby to bylo pomalejší a náročnější, tak teďka jedeme tak, že nám to GPS sem tam ukazuje tu šipku.
Nikdy jsem neměl žádnou RZ-tu natrénovanou, vždycky jdem jen na oči. Je to zajímavá věc, protože je to hodně dlouhý a právě to mi připadá, že to je krásný, že to je takový svobodný. Dakar, nebo respektive ten závod, který teďka nese to jméno a před 6 lety vyklidil africkou půdu, zmizel z Afriky do Jižní Ameriky mimo jiné, protože tam začalo být hodně nebezpečno v Africe. Tam se potulovaly partičky se samopalama, granátama a bůh ví čím ještě. Jak to tam vypadá po téhle stránce teď? To říkáte, já jsem teda tam nikoho žádné partičky neviděl, no to byla taková mediální bublina, aby se ten cirkus celý přesunul do té Argentiny. No to bylo naplánované podle mě všechno. No. A stojí to za tím nějaká automobilka, která to nějak prosadila, zlobovala a zaplatila. No, nicméně hned v ten rok 2009 se tam měl první ročník Africa Eco Race. Ono se to jmenovalo na začátku Africa Race, jo, a to Eco tam přibylo až druhý ročník, kdy to začali organizovat zase Francouzi. A teďka, jak tam jezdíme, už se tam jezdí 7 roků, 7 rokem se ta Africa Eco Race jede, to je tady ten banner, co mám za sebou. Je to vlastně soutěž, která jede ve stopách původního Dakaru a jede do Dakaru, jo, do Dakaru, do Senegalu a nemenuje se do Dakar, protože jméno Dakar je odvezeno do Argentiny a vlastně ho ta pořadatelská skupina ASO. Jo. A tady ti lidé, co to organizují, tak jsou to bývalí veteráni, dakarští veteráni, jsou to pánové, kteří mají 60-70 roků a obrovští nadšenci pro Afriku. A mají tu Afriku, milují tu Afriku a zažili tam spoustu rally, vyhráli ty rally třeba René Meč, jo, to je závodník, který poprvé vyhrál rally Dakar s kamionem, tak ten to teďka organizuje. A je to krásná věc, no, a doporučuji to zase, no, já tady furt něco tak jako říkám, ale pak to doporučuji se tam podívat na to, no. To je všechno. Tak díky. Jestli si vzpomíná na rychlostní zkoušku z Barum Rally, kde se jezdila strážnice na pískách, jakým způsobem na to vzpomíná na tu rychlostní zkoušku, která byla atypická, strážnice Barum Rally 80. roky? Tak co se týká strážnice, tak můžu vám říct, že to byla legendárně rychlostní zkouška, velmi těžká, složitá. Škoda, že tu není pan Křeček, protože ten na ňu nespomíná rád, protože tam od nás dostal 6 minut. A jel úplně naplno, jenomže já jsem jako jeden z mála lidí, protože jsem se na tu strážnici chystal a zkoušel jsem tam nějaké pneumatiky a zvolil jsem tam neskutečnou pneumatiku a to byl Racing OR22. To byla racingová pneumatika. No a ta pneumatika se nebořila, ona byla hodně široká. A prostě já jsem té pneumatiky dovedl využít a tehdy můj největší soupeř ve třídě 1150 Laďa Křeček tak dostal 6 minut. A nemohl to, dlouho to nemohl strávit a všude to vzpomíná, že prostě, jak to tehdy bylo. Takže velmi složitá, těžká rychlostní zkouška, nádherná, komplikovaná, takže vzpomínám na ní velice rád. Tak chtěl bych poděkovat touto cestou všem našim hostům za to, že nás dnes večer navštívili. Požádal bych děvčata, aby předali hostům dárky, jak je tady v Želechovicích obvyklé. Vám divákům bych poděkoval za to, že jste byli vnímavé publikum, ukázněné publikum, že jsme tady neměli tu atmosféru nějak narušenou nějakým zbytečným povídáním, že jste věnovali pozornost našim hostům. No a v závěru bych taky poděkoval pořadatelům za to, že letošní 8. rallyová beseda se opět uskutečnila se tady v Želechovicích a budeme se společně těšit na rok příští na besedu celkově již 9. Hezký večer. Našich jezdců a kteří budou jako spolujezdci a řídit na trenažeru budou. Z toho důvodu, že se dojdem se nějak.
Petr Vajdlačí a Jaroslav Novák opět.